Motorky Cagiva konečně ve výrobní hale ve Strakonicích. Připomeňme, že 1. ledna vznikla dceřiná společnost ČZ Cagiva pro společnou výrobu motocyklů. Místo očekávaného rychlého najetí výroby pak najednou prázdno. Ve výrobních halách se prakticky nic nedělo, chyběl odbyt. Spoléhalo se na italského partnera. Nervozita ve Strakonicích stoupala. Teď, zdá se, je už nakročeno k činům. Byť se zatím montuje 200 kusů motorek, a to z italských dílů. Nebude to plánovaný typ Blue, ale typ menší, s nímž se počítalo na Slovensku. Svým způsobem vlastně na zkoušku je-li u nás dosažitelná v Cagivě běžná úroveň. Pravda je, že pro pamětníky časů, kdy lidé z ČZ jako dnes Italové u nás zaváděli výrobu našich motorek v zahraničí, je možná skutečnost trochu hořká. Nicméně z pouhé tradice žít samozřejmě nelze.